Takže první pilci jsou za mě a druhá rozpěta kutu se připravuje. A to uvidíme na dráze číslo 1 Štěpána Felina z Lokomotivy Nymburk. Na dvojce poprvé Michal Galešický a na trojce Jan Duchov. Na čtyřce potom Vítek Plašil, všichni tři staleckého klubu Čásla. Na dráze číslo 5 poprvé Ondřej Nesnídal z Naropolického klubu.